Začátek astronomického jara, který letos vychází na sobotu 20. března, bude chladný. Do konce týdne bude převážně oblačno se sněhovými přehánkami a teplotami od 2 do 6 stupňů. Nejnižší ranní teploty klesnou na minus 4 až minus 8, ojediněle až minus 10 stupňů Celsia. Během víkendu by mělo postupně přestat sněžit. Na Vysočině stále přetrvává šíření viru komunitním způsobem. Aktuální počet nově hlášených případů je 687 na 100 000 obyvatel, tedy o 3% více než minulý týden, informoval o tom krajský krizový štáb. Podle krajského koordinátora intenzivní péče je vytíženost krajských nemocnic na Vysočině stále enormní a kraj tak pozastavil minulý týden solidární příjem COVID pacientů z ostatních regionů. Některé krajské nemocnice mají nyní až 3x překročenou obvyklou kapacitu poskytované intenzivní péče. Nejzatíženější jsou v současné době nemocnice Nové Město na Moravě, Havlíčkův Brod i Jihlava. Ředitel hasičského záchranného sboru kraje Vysočina nabídl okamžitou pomoc svých lidí jako výpomoc na covidových odděleních. Hasiči jsou pro krajské nemocnice na Vysočině klíčovými partnery, stejně jako armáda. Například pro nemocnice v Pelhřimově, Třebíči a Havlíčkově Brodě je opakovaně požadována na další měsíc asistence armády České republiky pro odběrové stany. Na ulici Romana Havelky v Jihlavě řídí od 18. března dopravu semafory. Místo 3 pruhů se jezdí kyvadlově pouze jedním, a to kvůli pokračování výstavby mimo úrovňové křižovatky. Kolem upravovaného sjezdu z dálničního přivaděče se mohou nárazově v dopravní špičce tvořit kolony. Na místě stavby je potřeba frézovat vozovku, bagrovat, položit kabely do země a napojovat novou silnici, proto je dopravní omezení nevyhnutelné. Nová křižovatka by měla začít sloužit řidičům letos do konce července. Stavba vyjde celkově na 33,3 milionů korun včetně DPH. Investorem je město Jihlava, z části krajská správa a údržba silnic kraje Vysočina. Evropa chystá takzvaný covidový pas, aby umožnila cestování a oživení turismu. Dokument by měl být elektronický. Jak se na to dívají lidé na Vysočině a zda se vůbec chystají na dovolenou za hranice, jsme se ptali v Pelhřimově. Já chápu, že chtějí to nějak jakoby sjednotit a aby prostě se člověk někam mohl dostat, ale nejsem úplně pro, chci, aby se mohl člověk svobodně rozhodnout. Určitě plánuju dovolenou, ale tady po Čechách, někde v přírodě se psem. Ne, zatím. Ne. Budu rád, když tady někde v Česku, když, ale ne dlouhodobě, jenom no, se nic nedá podnikat stejně. A myslím si, že to není řešení, protože to, že ty lidi budou očkovaný a budou moc vyjet do zahraničí, tak neznamená, že ten covid třeba se nepřivezou po druhý nebo po třetí. Takže spíš jste pro tu variantu bezpečně a doma po Čechách? Přesně tak, protože tady je tolik krásných míst, které nejsou ještě objevený, že si myslím, že stojí za to ještě tady jako ty Čechy prozkoumat skrz naskrz. Neplánujeme žádný dovolené. Co říkáte třeba tomu návrhu, že by byly takové speciální pasy, kdo je očkovaný, kdo tu nemoc prodělal? Byl byste pro tohleto řešení? Byl. Vysočinské nemocnice teď nabízejí pro veřejnost v Humpolci, v budově nemocnice následné péče, tedy bývalé okresní nemocnice vedle Hřbitova, antigenní test na nemoc COVID-19. Odběrové místo je v provozu od pondělí do pátku vždy od 8 do půl 12 a od půl 1 do 3 hodin odpoledne. Testy jsou prováděny stěrem z nosohltanu a výsledky jsou oznámené do 20 minut. Testování je pro klienty zdravotních pojišťoven zdarma. Online velikonoční jarmark pořádá rodinné centrum Krteček Family Point Pelhřimov a na jeho podporu plete pomlásky farář Václav Štika z Kamenice nad Lipou. Podívejte se, jak na to. Takže budu plést pomlásku z 8 proutků, konec zastřihávám, nepoužívám provázek, svazuju to proutkem, rozdělím na 4 a 4 a vrchní začnu zprava, mezi dva vlevo a zpátky dolů. Aby tady furt na každé straně byly čtyři proutky. A začnu zase levá strana, mezi dva vpravo a zase zpátky dolů. Vždycky zleva doprava, zprava doleva a vždycky zde spodní se musí dát dolů, aby zůstávaly
pořád 4. Teďka to zakončování dělám taky bez provázku. Do online prodeje se zapojil i kamenický dobročinný obchůdek Dobromysl z farní charity a dalších 16 lokálních prodejců. Ti připravili kraslice, velikonoční dekorace, sladkosti, háčkované kabelky nebo tvoření pro děti. Při zakoupení většího počtu ptačích budek právě z Dobromyslu dostanete jako dárek pomlásku od pana faráře. Nakupovat na velikonočním online jarmarku můžete do 22. března. Výdej nákupů bez poštovného proběhne v neděli 28. března od 10 do 15 hodin v okénku Family Pointu Pelhřimov. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.